Jungle. Já vás zdravím, přátelé. Tak, podle názvu videa bude to extra top video a to bude masakr, co se bude dít. Takže přátelé, já jsem před 14 dnama jedu po Dárovi po Makovičce, klasicky, že jo, tak jako vždycky jdu po Dárovi Makovičce. V sobotu jsem se probudil, ty vogo, krásně vyspinkaný do růžova, do Aleluja. Tak jsem se vyspinkal, říkám, ty vogo, vyspinkaný, ráno jsem stál, ty vogo, říkám, co budu dělat, ty vogo, volám, ty vogo, tamhle kočeně, ty vogo, říkám, ty vogo, bylo 8:30, říkám, nachystej si saky paky, za půl hodiny tě nabírám, no a co? V 11 hodin letíme do Londýna, ze soboty na neděli. Říkám, letenku mám zdarma, protože jsem měl, mám na 2 roky tam jsem měl voucher na 10 500, protože jsem kupoval letenku tenkrát, kdo mě sleduje, tak ví, než zemřel David, tak jsem měl letenku, to jsem pak musel vlastně zrušit. Potom jsem vzal, Kamiskovi jsem vzal letenku zadarmo, jsem vzal Kamiskovi letenku za míle. A říkám, ty hotel 10 000, ty na nás, říkám, dobrý, bude mi to stát 10 000 ten Londýn. A hlavně já toužím po týdle káře, teď vám to tady pustím. Zajel jsem si do Londýna podívat se na tu DB12. Ty vole, pojď mi! Sakra! No ale jako ta V12 Vantage, no taky není špatný. Těžký rozhodování asi. A tady mají ještě to, no tak to jsem úplně prdeli. Přikupíme. Tuhle káru jsem si jako vyhlídnul, že bych třeba si ji chtěl do budoucna koupit, jelikož teprve ve výrobě, já nevím, pár měsíců a ještě ji vůbec nikdy neprodávají. Jakoby, že třeba to někdo koupí a přeprodává. Takže budu muset počkat chvilku, ale když jsem říkal, ty jedem do Londýna, říkám, musíme se podívat na to Ashtona Martina, tyhle, tam kurňa, tak jsem se šel podívat, buknul jsem si krásný hotel v centru na Oxford Street, měl jsem to 300 metrů jsem to měl do Astona Martina a 300 metrů do tady Selfridges. Tady vole, no? Kapitán, ty vole. Kapitán, ty píčo, ty vole. To tady nasraná zase hnedka z pokoje odešla, ty vole. Selfridges. Selfridges! Ty Vánoce, no, tak jsem si, ty vole, tak, kršna, ty vole, kršna. Ty vole, v Londýně 7 stupňů, ty vole, otíčka, dobrý, co je, vole, unavený, nevadí. Dal jsem si oběd teprve teďko o 2:30, o 2:45. A jde se až ty hoďky nakupovat. Zítra domů, klasika. A je to v píči. Zelení jdou rovnou. To nebudu ani zkoušet, ty zelený, ty jdou rovnou. Taška taky hezká. Taška nepotřebuju. No tak, to půjde rovnou, celý obchod tady půjde asi rovnou, ty vole. Že už jede poschodák, ty vole, jde se na něj poschodák, ty vole. Tak určitě, no. Ty jo, tak v Anglii a škoda, že jsem měnil že jsem si dal do sklepa tu značku, ale neviděl. Tohle? Do you like maybe something to drink for start? Still water, please. Still water. Bottle of still water, yeah? Yeah, To yeah. glass. Stallone. Tak, Stallone určitě, ty. Tak. Merry Christmas. Hello. Merry Christmas, Merry Christmas. What the fuck? Tak jsem si říkal, že tam letím zadarmo, že všechno bude zadarmo. Tak, bylo to za 280 000, takže jsem si udělal takový Vánoce. Udělal jsem Vánoce i Kamiskovi, takže takový jakoby předvánoční nákupy a jdeme na to. Takže, čím začnu první? Jak jste viděli určitě v minulém videu, tepláčky, že jo, krásný nádovo. Jsem si koupil, že jo, ty Vuittonečky,
Koupil jsem si k tomu tu šustákovou bundičku takovou, mrkněte do předchozího videa, kdo neviděl. No tak samozřejmě jdu v tom self-ridges a říkám, tyjo, tak do Vitona, tak se podívám do Vitona a Kamísek na mě. Hele, Dádo, ta bunda, to je těm teplákům. Já říkám, no píp. Říkám, ty kokso. No takže jsem si ji zkusil, no. Takže jsem si musel samozřejmě pořídit komplet, že jo. Takže k tomu taková slimová bundička. Jako hodně v topu. Takže bundička, takhle v topu, paráda. Mám tady mikrofoneček, jo, abyste mě lépe slyšeli. Tak, takováhle hezky. Nevěděl jsem si, že mám vzít S nebo M, takže jsem si vzal S, Dáda přišel na S velikost, že jo, samozřejmě krásný. Počkej, nebo to je M, jo, bych nekecal, tyjo, moment. Nebo to bylo M, L. No, dobře, říkám to naopak. Chtěl jsem si vzít L, ale nechal jsem to přikecat do M. Dobrý. Takže takhle, komplet, hezky těm tepákům. Úplně dokonalá záležitost, přátelé. Říkal jsem ty logo. Must have, no. To mi vždycky říká Kamísek, Dádo, must have. Říkám, super, tohleto tvoje přířečí must have už mi stálo docela raketu peněz. No. Tak. Pak jsem ještě Londýn, teďko tady na chviličku dám Londýn bokem. Nebo ne. Tak. A potom Selfridges, že jo, klasicky, že jo, tam všechny módní návrháři, prostě všude možně tyhle dokola. Obchod tyhle na 6 hodin na chození. No a tady máme takový dárkový kufříček. Letěl jsem s prázdným, přiletěl jsem s úplně plným, ty logo, ale kompletně s úplně plným. Takže jsem říkal, tak to je jako velký zážitek, no. Takže samozřejmě Dáda uchyl. Takže jsem zabrouzdal kam? No co má Dáda, čeho má Dáda nejvíc? No botíček, že jo. Dáda má asi třeba 10 botičky, které ještě vůbec ani neměl na sobě. Nevadí, hlavně, že tam jsou, když to otevřeš ten botník, tak vidíš, že se tam něco děje. Jo, že tam prostě jakoby něco je. Jako, aby to jako vypadalo nějak, že jo. No, takže rozděláme tady rozděláme kusíček. Takže, já to si dám. No. Takže jsem šel a samozřejmě dlouho jsem si nekoupil co? Loubotenky. Jakož loubotenky mám 3, teda už musím přiznat, že už nosím všechny, které už jsem měl na sobě, víc než 3krát dokonce, to můžu pochlapit, jelikož jedné louboteničky jsem ještě začátkem tohoto roku neměl ani jednou na sobě. Takže jsem tam zabrouzdal, no a co loubotenek? No tak jako tohle. Takováhle nádherná bílá botička, ty logo, ty vole, ta dráže tady, podrážka, ty logo, top! Já jsem samozřejmě už jenom na sobě, že jo, jsem si to tam musel vyzkoušet, musel jsem se projít. Byl jakoby vtipný, že jsem tam nakupoval boty a šel jsem do Lobotena, koupil jsem si, uvidíte, kolika tedy, vzal jsem si jedny na sebe, abych ho rozchodil. Pak jsem šel dál, koupil jsem si další boty, prohodil jsem si a chodil jsem po nákupáku, abych se rozchodil, jo? Takže jako bylo to jako vtipný, no. Takže tyhle ty nádherný prostě Loboteny Paris. Tyhle, tohle, Dáda, tyhle, 1,85 m, tyhle, no problem, na molo, štramák, tyhle, jako cajk. Takže k modelkám, tyhle, že jo, samozřejmě. Tak, potom. To jsem úplně zapomněl na tyhle ty. Já jsem si myslel, že jsem si koupil, jo, každopádně, že odjížděl jsem s jedněma botama a koupil jsem si jedny, druhý, třetí, čtvrtý. No, tak krásný. 4 boty, 1 bunda a ještě něco. No, takže, potom jsem si teda v Loubotenu, každopádně, tyhle ty boty stály 890 liber. 890 liber. Loboten měl slevy až 60%, nebo 40% slevy, takže jsem říkal, tyjo, super, docela. A jedny boty jsem se vzal teda ve slevě, to byly jediný, který měli, takže mají velikost. Takže jsem říkal, tyjo, tak aspoň zaplať pán, může mají aspoň nějaký, ale jako bomba, tyhle ty botičky, ty se mi jako hodně líbí. A musím říct, že Louboutin
samozřejmě na začátku Louboutin dělal boty fakt jakoby z takovýhle prostě pevný kůže, jo. A jako ty jsou super, že jsou kotníčkový a jsou fakt jako bomba, dobře se jim chodí. A tyhle ty nádhery, tak, ty stříbrný, jak se to blejská, dívej se na tohle, tady ještě cena. Louis Junior Spike, 825 liber. Tak ne? 825 liber, ale na tyhle ty byly 40% sleva, takže byly se za nějakých 500 nebo 400, no prostě počítej si 80, 40% si počítej, prostě ty tu mám počítat, tyjo, jak se to má počítat. 400, no, 425, 412,5, to je 50, no, takže 40, no, tak dejme tomu, no, 480 liber. Takže to jsem říkal must have, že jo, samozřejmě kam si říkal must have dát, no, takže must have, dokonalá bota. A musím říct, že tady ta kůže není to ta klasická pevná kůže, jako dělal Louboutin kdysi. A teď co jsem koukal, tak hodně právě, že těch bot, co tam měl, tak mě právě, že touhletou už jakoby takovou tou jemnější kůži. Já mám jako Louboutina rád, jo, ale jako nenosil jsem to z toho důvodu, že to byla prostě jakoby docela nepohodlná bota jako na další nosení. Nosení. No ale tak jako tohle. Dokonalý. No tak to si nechám zrovna na sobě i rovnou, protože jdu na event, takže to si nechám i na sobě asi zrovna. Nebo se vezmu bílý, ať jsem vyšší. Tak. A takže, botička další, od Louboutina. No a pak jsem šel kam? Klasicky, co má Dára nejvíc? G-U-C-C-I. Takže Gucci klasicky, že jo? A Vuitton. Tady jsem šel do Gucciho, no tak jasně. Samozřejmě, že v Guccim měli tyhle ty nádhery červený. Říkám, no tak to si děláš prdel. Ale Gucci prostě má ty boty, on nemá jakoby nějak extrémně drahý, jako za mě jako prostě úplně dokonalá botička, 7,5 koukám na doma. Takže jsem si prohodil Louboutinky za Guccinky, krásně, no. Takže jsem si prochodil, hodinku jsem si prochodil Louboutinky, no a pak jsem si nasadil Guccinky, abych si prochodil Guccinky ještě. A jo, tak to je, jajda, to jsou krasavci. To je krasavice, ty. Zavaž mi střevíček, no zavaž mi střevíček. Zavaž mi střevíček. To bude za chvilku, počkej, kolikátýho? Dneska je 16, tyhle. Za 4 dny to bude, ty, zavaž mi střevíček. No nebo to dají ty pitomci, to dají zase až na Silvestra, ty ne, to bude mrazit na Silvestra. Dobrý, čajk. Tak, no, takže to jsou Guccinky. No a potom přišel jsem na letiště s Kamínskem. Říkám, jdem si dát něco na jídlo. A říkám, hele, Louis Vuitton, říkám, jdem se podívat ze strany jenom tak, byli jsme v Selfridge z Louis Vuittonu a líbil se mi Gucci příruční zavazadlo, měli ho tam venku. Říkal jsem, jako je to raketa, no, jako nějakých 80 litrů nebo 80 tisíc. Říkám, už mi tohle stálo, raketu. Říkám, jako, měl jsem jako nutkání si ho koupit, no. Vlastně jako odolal jsem naštěstí, ale koupím si ho. Objednám si ho v Guccim tady, protože ten příruční je fakt jakoby super. Je hluboký, prostě super, prostě na nějaký, i třeba na 4, na 5 na týden, prostě úplně bez problémů. Tak, že jsem šel do Vuittona, říkám na kukačku, tak jako kuk. No. Určitě Dára kuk. Samozřejmě na letišti měli ještě další věci než to. No takže prostě must have, že jo, takže Dára mám vlastně jedny mám, nebo dvoje mám, tyhle jakoby bílý, ale už jsou jakoby nošený a bílá bota prostě to je jako zapráskaný hnedka dokopaný, že jo, takže jsem si musel koupit must have, že jo, Louis Vuittonky bílý, krásavice, tyjo, tady ten novej Gangnam Style, tyjo, ukaž to. Jako vtipný je, že mám každou botu, tyhle, od každé firmy mám jinou velikost, jo. A jo, ty jsou topový. No tak ty si dneska vezmu must have. Tyhle must have asi, tyjo, dneska. Kompletíček, takovejhle. Bombastická botička, tyjo, pohodlný. Já prostě ten Vuitton a ten Gucci mám prostě jako nejradši, no. Vy si prostě říkáte, že třeba je to nějaká snobárna nebo tak, ale třeba Gucci, a já to nechápu, já prostě nechápu to porovnání Gucci bota, Vuitton bota, oproti třeba tričkům, teplákům a tak, to je prostě abnormální. Když ta bota je v ní prostě ranec spotřebí kůže, ranec práce, všeho. A pak si jdete koupit tričko a to tričko stojí prostě
třeba ještě o 5, o 10 tisíc víc než bota, jako. To já by radši bych si koupil teda boty, protože vím, že boty jsou jako důležitější než tričko, prostě to si koupíš jakýkoliv prostě a jdeš. A jako říkám, jako fakt jako ten poměr těch cen, jakoby bota a v oblečení je jako markantní, to je prostě strašný, jako to nechápu, tyjo. Jo. Takže, Vuittonečka bílá. No a potom klasicky, na co má dáda ještě vlastně úchylku poslední dobou? Na posraný tašky, tyhle. To jsem jako nechápal. Tak já jsem si koupil tu bílou, co jste viděli. Jsem si koupil v Marbě, říkám, pecka, tyvo, byl jsem z ní tak nadšenej. No tak já jdu v tom Vuittonu, pošahaným, na tom letišti a dějte se, co oni tam mají. Nebo tam mají, ty už nemají, měli. To jsem jako neviděl. Takovouhle novou, malou ledvinku od Vuittona. Dokonalá prostě. Ta velikost úplně pecka, to je úplně prostě... Tady prdneš telefon, ukaž? Prdneš nebo neprdneš, dádu? Prdneš. Prostě. Já to mám ještě ten Samsung obrovský, jo? Hele, easy. Prdneš telefon, telefonek, peněženku, cokoliv. Tady si dáš klíče od auta a na pohodu a jdeš. Hele, je tady cena? Není. Ale tohle to je prostě bombice. Ty vole, já byl z toho úplně nadšený zase. Prostě taková krásná, prostě malinká ledvinečka. Prdneš si ji prostě takhle, přes to. A jdeš. No štěs. Oni prostě dělají. Buď ty obrovský, ty se mi vůbec nelíbí. Pak jsem měl tu originál, jsem měl tu klasickou, tu menší. Tu přestali vyrábět taky. Tak jsem si musel v Turecku koupit ty fejkovou. Tu, co jsem si zničil já u moře v Thajsku. Takže jsem si koupil jakoby kvůli tomu, jsem si koupil jakoby do Thajska, když pojďte nebo někam k moři, abych to nosil jakoby na pláž, protože ta to úplně zdevastovala, mě tu originálku. A snažil se mi vyměnit tu zadní kůži, ale to je prostě nereálný. No a tak pak najdu tohleto, teda akorát nevím, na co je tohle. Na co se to jakoby věsí. Oni jsou si to někam na nějaký háček prostě, ale prostě Vuittonka, tohleto je jako prostě úplně dokonalá. Super velikost, prostě žádný nic prostě přeplácaný, jak oni nosí tyhle takový ty, takhle to máš prostě, ty mají normálně batoh na zádech ty lidi, to prostě nechápu. Vypadá to prostě úplně, vypadá to jakoby, tak jakoby, až moc snobsky, oni to říkají fotbalisti, tomu říkají těm lidem, že jo, co mají takový ty. Tak já jsem bývalý fotbalista, že jo, teď jsem golfista, takže golfisti nosí normální velikosti, že jo, takže prostě za mě pecka. Takže si to vezmu hezky. S bundičkou, tady si dám tomu taštičku, hele, ukážu kompletíček hezký. Prostě nic víc nepotřebuješ. Prostě jdeš na pohodu, hele. Cajk. No a teď to musím dát teda do botníku, ty boty. To je velká paráda. Tak, ty Hugo. Pecka. Ale jinak ještě, co jsem ještě šel dneska ne, před 4 dnama jdu ze Staromáku, byl jsem za kamarádem a byl jsem domluvený na pokr s kámošem. Do Hiltonu. Je tady EPTčko, takže jsem si zašel. Tak říkám, sejdeme se tam ve 4. Tak o 3:30 jdu, píše mi zprávu, hele, budu tam až o 4:30. A normálně mi to napsal, to je masakr. Napsal mi to, byl jsem přesně, ale přesně v úrovni, měl jsem vedle sebe, jsem měl Gucci shop. Říkám, dobrý, jsem tam VIG, že jo, tomu říká. No tak říkám, dobrý, tak skočím se podívat ještě do Gucci, jenom prostě takhle dám si tam kafe nebo něco. No, tak určitě. Vešel jsem tam, říkám, kouknu na hadry, co mají nový. Určitě. Takže tady jeho stará gotina mě stála dalších 96 000. Myslel jsem, že mě jebne. To vám jako říkám, že jsem, že mě fakt jebne. Ale jako to jsem prostě must have, jak se říká, must have. Takže šel jsem tam. Tyhle, tak teď nevím, jestli to jako udrží. Snad jo, tak to opřu tu kytičku. Ale. Takže. Šel jsem tam, teď tam vidím, procházím to obočí, říkám, co to tamhle je. Takže jsem si prostě musel udělat radost, že jo. Říkám, tak tohle jako opravdu must have. Tady tu bundu, když jsem viděl, on je to taková, ona je jakoby podzimní, a i v zimě se dá, ona má jakoby, je trošičku takhle jakoby vystužená určitě. Jo, že má takhle počívku.
jakoby a ten materiál je takový ten silonový, ne jakoby, no, takový prostě, počkejte, já vám to řeknu, co to je, hele, tady bude napsaný určitě nějaký Testum Fabrik, ty vole, polyester, 85% polyester. Takový ten materiál, který když na to kápne voda, tak se to nezapíjí dovnitř, jo? Je to úplně bomba, ale je to krásně prodyšný, jako fakt jsem mu říkal, ty vogo, tak to je masakr. A když jsem to dal na sebe, i s těma teplákama, tak jsem říkal, to je v prdeli. Sleduj, jako tohle, když jsem dal na sebe a viděl jsem to, jak to vypadá, tak jsem říkal, to je fakt masakr. To je fakt masakrová ta úplně dokonalá souprava. Říkám, ty vole, tohle prostě. Jsem říkal, hele, seru na to, zase Vánoce, jedny v Londýně, tak teď jsem si udělal ještě jedny tady. Jako prostě tohle. Dokonalý materiál, suprová prostě, jako je to tak příjemný, prostě ten materiál je úplně na té kůži, prostě všechno, pod tím jenom tričičko a jdeš fakt normálně v tom počasí, kdy je prostě od 0 do 10 stupňů, tak je to úplně dokonalý, prostě dokonalý komplet. Prostě must have. Nic, převlíknu se do toho a jdeme spát vyladěný, tyjo. No, jako dokonalý. Bomba. Ale tady mám tu bundičku, jo, tu. A tady je ta taštička, ta druhá. Tamhle je třetí. Pecka. No, takže takhle. Musím do botníku teda dát boty. No ty vole, kam to dám? Já už to nemám kam dát, ty vole, to není ani jedno místo. Tady počkej na Gucci, možná jedno. Nebo? No to bude stěží teda. Ale červený vedle červených. Přesně tak. Červený vedle červených. No to je hezký, ale co teď? Ještě jsem skoupil tyhle modrý. Jsem skoupil ještě ty modrý v Čechách. No tak to je jako paráda. Tu mám ty louboteny. No, tak já nemám kam dát boty. Tak to je jako úlet. Ovšem, co teď? Tyhle, co teď? Přemýšlím, jak to vyřeším, tyjo. Ty vole. Že bych to vyřešil. Vyřeším snad tím, že si snad koupím byt nějaký nový, nebo co, ne? To bych koupil nový byt, ty vole. Abych tam mohl dát. Aby se mi tam vyšly boty, tak kvůli botům si budu kupovat byt, určitě, no tak jasně. Já jdu si koupit větší auto kvůli dětem. Já si budu muset koupit asi větší byt kvůli botům. To je jako blbý nápad, ale. Tyjo, to mi začíná vrtat hlavou, že bych koupil nový byt. Audio Jungle.